Přestože březnová prognostika praví, že za kamna vlezem, pro zahrádkáře už začíná období mnoha úkolů. Na řadu přichází přesazování rostlin, množení, výsevy nebo také práce ve skleníku. Půda začíná pomalu rozmrzat a nastává tak čas upravit zryté záhony. Vysévají se totiž tzv. Otužilé druhy zeleniny, jako jsou například mrkev, petržel, černý kořen, špenát nebo řetkvičky. Až do zhruba 10. března vysévejte papriky a ostatní druhy zelenin. Ty choulostivější jako cukety, rajčata, okurky či květák vysévejte výhradně do truhlíku k předpěstování. Do záhonu je přesadíte až po zmrzlých. Vysazování cibule sazečky nechte až na poslední dny v březnu, aby neprochladla. Bez obav vysaďte jarní česnek a šalotku. Také v okrasných zahradách vás čeká hodně práce s vyčištěním trvalkových záhonů či úpravou popínavých rostlin. Pokud ještě klesají noční teploty pod nulu, přikryjte rašící rostliny chvojím. Trvalkám určitě prospěje zarytí uleželého kompostu a hnoje. Pokud to počasí dovolí, můžete také rozdělit trsy bylinných i dřevitých pivoněk. Ideální je vše stihnout ještě před rašením pupenů. Nepodceňujte ani péči o trávník. Ten je potřeba po zimě řádně očistit od spadaného listí a větviček. S případným výsevem nového trávníku neotálejte. Ideální čas bývá do konce května, kdy je pořád dostatečné vlhko a také teplo. Protože je březen prvním jarním měsícem, můžete si díky výzdobě truhlíků přivolat jaro i k vám domů. Využijte například sedmikrásky, macešky či pomněnky.